Pořídil pivo z Parksideu na úrovni skladny. Pojď blíž, prosím. No je to studené, netáháme za tu pačku, konečně netáháme, to jste rádi, že jo. Sytič, napumpujeme párkrát, dáme další sytič, ať to uzavře ten vzduch trochu. A tady zmačkneme. Paráda, ne? Paráda. Teda chvíle. Jo, tady to vypnu, takže no jak už je to teplé, jo. Brzda, tu si dám tam, zmačnu si čudlík. Pecka, díky.